Takže s vysílačem T9X máme mimo jiné jeden vážný problém. A sice, že při zastrčeném modulu verze 2 se ukázala jedna velice nepěkná vlastnost, že při zastrčeném modulu verze 2 nám nefunguje tady to připojení na simulátor, nefunguje spojení učitel-žák. Řešení je víc, buď používat staré rádio s jiným modulem, nebo ten modul vyndávat, což je hrozné, to rozhodně ne. Víme, jak je tam vedená anténa, takže s tím skutečně štrachat co nejmíň. Čili jaké je řešení? Asi před barvočko 2,5 měsíci tak nějak mě někdo na RC Mány upozornil na jedno řešení spočívající v přerušení jedné dráhy na jedné z desek ve vysílači v připájení jednoho odporu. Teoretické pozadí tady té úpravy můžete si přečíst v odkazech uvedených v článku. My se teď pustíme přímo do té úpravy jako takové. Já jsem tu úpravu na jednom z vysílačů provedl už před těmi asi 2 měsíci nebo 5 týdny, teda 6-7 týdny, či tak nějak. Prostě někdy na začátku listopadu, na konci října, já už přesně nevím. Provedl jsem tu úpravu, ale ani jsem nedutal. Říkal jsem si, musím to první vyzkoušet, takže jsem s tím přes ty 2 měsíce lítal, jak na simulátoru, tak venku. Nespozoroval jsem jediný problém. S tím, že jsem lítal s 2metrovým kluzákem na hranici viditelnosti, takže to sem problém nebude. Prostě nezaznamenal jsem žádný problém. Takže co k tomu budeme potřebovat? Určitě budeme potřebovat vysílačku, páječku nějakou, nějaký cín. Já, protože to budu přerušovat pomocí brusného kolečka prostě, tak aby mi nelítaly piliny do vysílačky, tak tady mám nachystané nějaké vlhké hadříky, vlhké a vykroucené. Nějaký cín, nějaké kleště, šrubovák, popisovač tedy, protože nemám třetí ruku a nechci nikoho budit, tak tady mám mikrofon na prádlo, kterým si to přidržím. A hlavně budeme potřebovat jeden odpor, jeden o hodnotě 1 kOhm, hodnotě cca 50 Kč. No a taky trochu odvahy a taky trochu štěstí. Takže půjdeme na to. Čím začneme? Začneme tím, že vytáhneme akupek. Šroubujeme 6 šroubů. To je taková kreativní část. Tak, máme odšrubováno, opatrně odklopím vysílač, rozpulím vysílač a velmi opatrně vytáhnu konektor, který spojuje přední a zadní část vysílače. Ten opatrně vytáhneme. Tak. Tato část vysílače nás teď nezajímá, tu dáme bokem. Zajímá nás tato část vysílače. Takže tuto dráhu v těchto místech přerušíme a tento a tam, kam vede ta přerušená dráha, a tento kontakt přerušíme.
propojíme tím kiloohmovým odporem. Já si to poznačím fixem. Kde to asi přeruším? Já to přeruším někde tady. Tak. Protože to budu přerušovat pomocí rozbrušovacího kolečka, tak nechci, aby mi do vysílačky napadal nějaký pinec. Pro jistotu. Abych ty super kvalitní potenciometry nezanesl, tak si tady takhle naskládám navlhčené jadříky. Prostě zajistím operační prostor. Doufejme, že to pacient přežije. Tak. V prvním případě jsem to přerušil jenom tak, že jsem to prostě přeškrábal. Jo? Myslím, že jsem to přeškrábal ostrou špičkou jehlového pilníku, jsem to přerušil. Na tomhle vysílači to budu dělat tady tím rozbrušovacím kolečkem. Já si to takhle přiměřím, protože jsem to s tím ještě nedělal, tak jo, to vypadá dobře. No a jdeme na to. Si dáme bacha, abychom při tom přerušování nepropojili tuto dráhu s touhle nebo tady s tím, což asi já nevím, to netuším. No, každopádně to šlo výborně, takže máme přerušeno. Jo, já to tady takhle kontroluju, je to výborné. Jo, čili máme přerušeno, takže to hezky utřu, a no, skoro nic z toho vyletělo. No. A co ty s tím odporem? Vezmeme odpor a vytvarujeme si ho tak, nějak, abychom se vyhnuli tady tomu šroubku. Já už ho mám předtvarovaný dopředu, protože to prostě chvilku trvá. Takhle se podíváme, jak by měl být. Čili jde nám o propojení tohoto kontaktu, toho prvního nahoře, s tím kontaktem, kam vedla ta přerušená cesta, což je tento kontakt. Když budu počítat, tak v řadě těch kontaktů je to 1, 2, 3, 4, 5, 6. Šestý kontakt zleva, nebo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sedmý kontakt zprava, jestli jste spíš pravičáci. Jo? Takže pro levičák je to šestý kontakt zleva, pro pravičák je to sedmý kontakt zprava. Je to prostě kontakt, na kterém je ta cestička, kterou jsme přerušili. My ty kontakty, které jsme přerušili, znovu propojíme, ale přes ten kiloohmový odpor z důvodů, o kterých si můžete přečíst ve článku, na který tam máte odkaz. Takže to ve finále bude propojené nějak takto. Ano, máte tam k tomu i fotky autora téhle úpravy, tam je to taky jasně vidět, myslím, že v tom není žádná záhada. Já jsem si tady pomocí obyčejného kolíčku našteloval ten odpor tak, aby mi ta nožička vycházela tam, kde ji potřebuju. Ohledně pájení jako takového, já nejsem žádný odborník na pájení, naopak jsem prostě hrozné poleno. Takže to, jak to pájím já, neberte jako, že tak se to má dělat. S největší pravděpodobností jste mnohem zkušenější páječi než já, takže to spájejte tak, jak jste zvyklí. S páječkou, s jakou jste zvyklí, cínem, jaký jste zvyklí. Pokud zvyklí nejste a neznáte to,
tak buď si to předtím naštudujte, je k tomu jedno pěkné téma i na Hercemánii. Určitě, když požádáte o radu třeba Ardu, tak Arda 1, o něm se proslýchá, že se svojí páječkou dokonce spí, jo, že ji má v posteli pod polštářem a z těch svých druhů cínů má prostě udělané prstýnky. Nevím, jestli je to pravda. Každopádně, když Ardu poprosíte, aby vám poradil s pájením, určitě vám rád poradí. Akorát si teda musíte připravit asi 10 000 na páječku a na cín, ale ne, teď se trochu jedovat, dělám si srandu. On si ze mě taky dělá srandu. A pokud si nejste jistí, tak se na to vykašlete a poproste někoho, kdo se v tom trochu vyzná, aby vám to prostě připájal, protože přece jenom se tady samozřejmě něco pokazit dá. A rozhodně do toho nelezte trafopáječkou, jo? Páječkou. No. Krásně se mi to povedlo. Tak. Jeden konec mám. Teď ještě ten druhý. Musím překolíčkovat. Tak. Musím to nějak vymyslet. Hold. Nějaký přípravek by přišel vhod, ale jo, prostě. Tak. No a dám druhý kontakt. Že vám to neupadne, nezdá se, že to neupadne. Tak. Případné očištění spoje a tak, o tom pravděpodobně víte mnohem víc než já. Já o tom zas toho tolik nevím. Já to prostě nechám takhle. No. Takhle nějak to má autor této úpravy. Já si tam ještě pro jistotu dám takovou izolaci. K tomu zaizolování, já jsem na to použil tady tu obvyklou mechovou oboustránku, kterou tady jsem si prostě zastříhnul tak, aby mi tam tak nějak sedla. Tak, podívejte, tahle úprava, jestli potřeba je nebo není, zhora to ještě přikryju, já použiju přenašečku. Jestli to potřeba je nebo není, já nevím. Jo? Viděl jsem těch vysílačů několik takhle upravených podle fotek na internetu, tam to měli volně. Mně se prostě představa takhle volně plandajícího takového dlouhého holého vodiče moc nezamlouvá, takže já si to prostě takhle zaizoluju. Udělal jsem to podobně, ne stejně, ale podobně i na tom prvním vysílači. Nechám na vás. Třeba je to blbost, nevím. Tak. Tak. Prostě jenom, možná je to jenom pro můj osobní pocit. Tak. Tohle bychom měli. No, v podstatě máme hotovo. Ještě jednou vyzkoušíme, jestli nám ten odpor teda fakt drží, ale drží dobře. Já už jsem to zkoušel. Takže opatrně to zase zkompletujeme. Opatrně. Tak. Tak, zašroubujeme šroubky.
Tady ten rámus, co se ozývá, to mi neharaší na cimbuří, to tady haraší můj papoušek, který se toho účastní a který, chvála Bohu, je dneska docela potichu, nekecá nám do toho. Takže to se šrubuje. Trošku zrychlíme. Máme sešrubováno, dáme tam akumulátor. Tak, tady opatrně. Tak, teď to zkusím zapnout, jestli to věc funguje. Switch error. To je sranda. No. Takže vysílačka funguje. No a já si tady nastavím model, s kterým lítám na simulátoru. Doposavať s tímhle rádiem s povytaženým modulem, což je prostě hrůza. Jo, takže teď už nemáme povytažený modul, máme ho zastrčený. Vysílačka šlapé. No a jdeme zkusit třeba Real Flight, jak nám to pojede. Takže jak vidíte, po tomto zákrku, po této úpravě funguje T9X verze 2 i se zasunutým modelem, chvála Bohu. No, každopádně, jak jsem říkal, zvažte, jestli na tuto úpravu máte dostatečné schopnosti. A jenom pro jistotu, důrazně opakuju, nenesu žádnou zodpovědnost za to, jestli tuto úpravu provedete nebo ne. A nenesu zodpovědnost ani za případné škody, které díky této úpravě napácháte. Je to pouze a jedině vaše zodpovědnost. Pokud se na to necítíte nebo tomu nevěříte, nedělejte tuto úpravu.